Vítám vás při sledování dnešního Dakaru za oponou, protože veškerá doprovodná technika dnes zůstala v bivaku v Riádu. My jsme využili čas a vyrazili jsme přímo na trať. Pojďte si společně s námi vychutnat záběry motorkářů v dunách. Fanoušci, ale i fotografové vybírají takové pozice, aby na závodníky dobře viděli. Ovšem nutno podotknout, že často v místech, kde závodníci projíždějí, nemají fanoušci co dělat a již bylo mnoho případů, kdy právě díky nepozornosti přišli milovníci rychlých strojů k úrazu. V tomto ročníku nejtěžší rally světa ujedou závodníci celkem 8378 km a z toho 4250 km měřených zkoušek. A teď zeměpisné okénko. Na Zemi máme dva základní druhy pouště. Poušť polární a poušť horkou. Největší pouští polární je poušť antarktická a největší pouští horkou je Sahara. Hned na druhém místě je poušť arabská. Kdyby se spojila saharská a arabská poušť, stále nedosahuje té velikosti, jako má největší poušť polární, tedy antarktická. Po horkém písku se vydáváme dál k jedné specialitě, kterou jsme tu měli možnost potkat. Je tohle opravdu budoucnost motoristického sportu? Obrovským mediálním magnetem na letošní Rally Dakar 2022 jsou nejenom čistě elektrické vozy Audi e-tron, ale také tento kamion, který je poháněn vodíkem. Velkou zajímavostí je to, že základy tohoto vozu byly vyrobeny u nás, v Roudnici nad Labem. Minulý rok MKR Technology jako první postavilo kamion s hybridní technologií, to znamená i včetně rekuperace baterií a s elektromotorem, aby se šetřila energie a přiblížili jsme se budoucnosti. A již minulý rok zde byl Christoph Gausin, majitel firmy Gausin, která se věnuje těmto technologiím budoucnosti, a jelikož viděl, řekněme, cestu MKR Technology a chtěl postavit kamion na vodík bezemisní, tak oslovil vlastně MKR Technology, aby mu pomohla jako partnera pro postavení z toho samotného vozidla, řekněme, to, co jezdí. Proč se představuje vodíkový kamion v Saúdské Arábii, kde téměř není síť čerpacích stanic na vodík? Tak jak všichni víme, aktuální energetická situace na světě míří k tomu, aby byly co nejvíc obnovitelných zdrojů, a vlastně problematika jak větrných elektráren, tak slunečních elektráren je ta, že ta energie není stabilní. Zkrátka, když nefouká vítr, tak není možné vyrábět elektřinu. A zároveň, když vítr fouká, je potřeba někam ukládat. No a v tuhle chvíli vlastně je možné díky té elektřině vyrábět vodík z vody a ten potom používat jako palivo do automobilů. To znamená tu přebytečnou energii ukládat do vodíku a vlastně čisté, co se týká výfuku, tak z kamionu jde pouze čistá pára, takže je to absolutně bezemisní. Chlapi nám dokonce prozradili, že z této vody si v bivaku dělají kafe. Pozvánku na horký šálek jsme raději odmítli. Pravidla slušného chování by měla platit pro každého. Já třeba své děti učím slušně poděkovat a vždy také pozdravit, když někoho potkají. Tady v Saúdské Arábii to mají zase trochu jinak. Oni jsou ve všem trošku jinačí a odlišní. Tady třeba, když si půjčíte auto z půjčovny, tak vás arabsky pozdraví, a protože tady všichni čtou a věří v Korán, tak je to pochopitelně v rámci Koránu. Pojďme se na to podívat. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha